Zdravím, já jsem František. Opět! Celé tělo má zaklíněné v kořenech stromu. Dostat se ven je nad její síly. Kamarádi mě brzo budou hledat a budou křičet. Zdeno! Zdeno! Ve tmě chodili pár metrů od ní, neviděli a ona se jim ozvat nedokázala. Bouchání do kořenů nebylo slyšet. Zdeno! Přestává veškerá legrace, paní Zdena je úplně vyčerpaná a promrzlá. Právě přemýšlím nad vojáky z první světové války. Začíná být chlad, asi se pomočím. Ale na stranu, abych nepohoršil mladší diváky.